plăcere. Přátelé, tématem dnešních banánových rybiček budou tančírny, diskotéky a tanec vůbec. Já se vám musím přiznat k tomu, že já nejsem úplně taneční typ, to jste si asi všimli, že... No. Jste si asi všimli, že nejsem úplně prototyp latinsko-americký tanečnice. Na druhou stranu se přiznám k tomu, že tanec mě vždycky lákal. Dokonce jsem měla období, že jo? Když jsem svašovala, že bych se tanci věnovala, ale nakonec jediné, co padalo v úvahu, tak byly břišní tance. A měla jsem tu soudnost, že jsem si řekla, že se nebudu nikde obnažovat s penízkama kolem pasu. Navíc nedávno se mi stala taková ponižující, skoro bych řekla až frustrující historka, protože jedna moje přítelkyně mě donutila, abych si šla na ples, že jo? Jsem tam seděla u toho stolu, žrala jsem asi 7. pytlík bramburek a najednou mi světla jiskřička, že jo? Protože ke mně přišel takový asi 25-letý mladík a říkal mi, dobrý večer, můžu se vás zeptat, jestli jste volná na příští tanec? Tak říkám, samozřejmě, že jsem volná, samozřejmě. A ten debil mi říká, tak to byste mi mohla pohlídat víno, že jo? Takže jsem tam zůstala sedět dál sama. To trošku jako frustrovala, jsme asi zařešli tanga, nebo co? Víte, jak se slovensky řeknou tanga? Trniti v ryti. Jediné, co mě uklidnilo, že jsem od malička byla taková, abych řekla, prostorově výrazná, to je slušně řečeno nenažraná nebo rozežraná, tak já jsem někde četla, že i muži, čas nechrochtejte mi do projevu, tamhle druhá řada, že i muži mají stejné problémy jako my ženy, to mě fascinovalo. Teď nemyslím menstruaci teda samozřejmě, ale já jsem tam četla, že i muži mají problémy s obezitou. Dokonce jsem vyčetla, že jsou hned 3 stupně mužské obezity. První stupeň mužské obezity je, když si na něj přes břicho nevidí. Druhý stupeň mužské obezity je, když si na něj přes břicho nevidí ani už, když se mu postaví. A třetí stupeň mužské obezity je, když už nevidí ani vás, když před ním klečíte. Tak to mě jako uklidnilo, že jsem si řekla, že i ty chlapy jsou na tom takhle podobně. Každopádně než vám sem pozvu dalšího hosta, dnešních banánových rybiček, bude to krásná štíhlá zpěvačka blondětá, jmenuje se Samantha Fox, tak vám samozřejmě dám radu na závěr. A má rada dnes. Nažerte se do sytosti. Z masa musí zůstat kosti. Netravte se nikdy hlady, ať vám rostou kypré vnady. Hezký večer. Ponižující ty odchody z toho jeviště, kde všichni čumí na tu prdel ze zadu. Každý čeká, jestli začnu něco promítat, nebo co. Nesnáším ty odchody, když u člověk se stalo opravdu zblázno. Pustám tu písničku, už na mě nesvité hnus.